Nazdar borci, vítejte u další recenze. A v dnešní recenzi se podíváme na Fury Fire. Na začátek taková menší historie tohohle blástru, protože je extrémně zajímavá. Tenhle blástr nekoupíte. A i kdybyste ho mohli koupit, tak ho nekoupíte samostatně, protože vždycky se prodával ve dvojbalení. Je ze série Dark Tag, což byla taková hodně kompetitivní série na svoji dobu. A střílelo to Dark Tag šipky, které se přilepovaly na textil. A zvlášť na takové ty vesty, které jste dostávali k těm blástrům. Takže tento blaster je z úplně jiné doby a mimochodem z roku 2009. Já jsem naštěstí sehnal dva z bazaru už hodně dávno a proto mám dva. Ale jedna věc, která tu je to, že tady u toho zeleného mám pokaženou pumpu. Místo toho, aby to šlo takhle, aby se to samo vrátilo, tak tady je pokažená ta pružina, takže to musím udělat sám. Co ten blaster vlastně je? Tohleto je manuální pumpovací blaster na 10 šipek s bubínkem. Jediná taktika, kterou najdete na tomhle blasteru, je taktická lišta bez vroubku. A na dřív se dělali taktické lišty bez vroubku z nějakého důvodu, nevím proč. Na kterou si můžete dát klidně nějakou pěknou optiku, jestli tu máte. A já jen tak černou náhodou u sebe mám celkem dost pěknou optiku, podle mojeho názoru. Takže kdybyste chtěl být absolutní sniper, tak můžete. Jak se s tím blasterem operuje? Je to jednoduché. První budete muset dát do blasteru šipky, které tu jen tak náhodou mám. Máte tu až 3 volné pozice naraz, takže můžete nabít. Bubínek se otáčí vždycky, když zmáčknete spoušť, což je taková rarita, takže já zmáčknu spoušť párkrát. Natáhnete tady tuto pumpu, která by se měla vrátit zpátky, jestli nemáte rozbitou pumpu. A teď jenom vystřelíte. Tento blaster nemá slam fire, nemůžete to držet a pumpovat. Tento blaster má mířidla, která jsou tady je mužka a tady je hledí. Jako klasické nerfácké mířidlo moc nefunguje tím způsobem, který má fungovat, takže buď vidíte jenom hledí, nebo vidíte jenom mužku. Nikdy nevidíte oba za raz, abyste to mohli srovnat. Ale abyste to viděli, tak takhle vypadají. Pokud máte pumpu tady v této pozici, nemůžete mačkat spoušť. Proto, když mám blaster takhle navrch, tak to nemůžu mačkat, protože pumpa je pokažená, je vždycky zaseknutá v nějaké tady této pozici. V rukojeti, která je celkem dost velká a pohodlná a sedla by i dost velkému člověkovi, se nachází držák na šipku, takže kdybyste tam chtěli schovat šipku, rozhodně můžete. Jinak v originálním balení se blaster prodával s vestou, plus samozřejmě s druhým blasterem a s 20 dart tak šipkama. Já mám jenom tyhle ty dva blastery. Šipky jsem taky kdysi měl, ale byly strašně pomačkané a vůbec nefungovaly. Takže jsem je všechny vyhodil. Proto v tomto videu nemůžu používat originální munici k těmto blastrům a budu muset používat moderní munici, takže Elite šipky, Akustrajky, možná nějaké jiné. Takže tohleto by bylo k objektivním informacím vše. Teď se vrhneme na střelecký test. Úžasný výkon, ty vole.
jsme tu zpátky z naší improvizované střelnice. A teď začíná moje závěrečné zhodnocení. A začnu hned výkonem. Výkon tohoto blástru je přesně takový, jaký očekával od každého starého blástru. Výkon tak hrozný, že bych místo toho svému menšímu hráškovi, kdybych nějakýho měl, dal i Jolt, protože tohleto má sice 10 šipek, střílí to rychlejš než Jolt a je to vlastně větší než Jolt, má to taktickou lištu na rozdíl od Joltu, ale kdybyste bojovali proti někomu s Joltem, tak ten borec s Joltem vyhraje, protože Jolt je lepší vlastně než tohle. Možná si teď říkáte, počkat, cože, takže ten blaster je horší než Bipoy nebo něco takového, je to jeden z nejhorších blasterů na světě? Ne, tento blaster je dobrý. Nejhorší věc na něm je výkon. Ale to nebudu teď kritikovat, protože vlastně ten blaster je strašně starý. A zaprvé v té době byly standardy pro výkon úplně jiné než dneska. A za druhé je tenhle ten blaster už starý a celkem opotřebovaný, takže je to pochopitelné. V čem ale ten blaster vyniká, ptáte se? No, řeknu to takhle. V té době, kdybych byl nerfér v té době, tak jsem z toho úplně nadšený. Dneska řeknu, možná, a teď to zahodím. Vezmu si Strife, to by byl výkon. Vizuál tohle blastru je celkem pěkný, je to takový víc krabicový, řekl bych, je tam hodně jakože hrubých detailů a je to takový dost hrubý, takže jestli máte rádi takovejhle vizuál, tak možná, jestli to seženete, tak si to kupte, nevím, je to na vás. Modifikovatelnost tohle blastru, ano, tohoto je z doby, kdy většina blastrů šla modifikovat, protože první vlna Dark Tagu šla modifikovat. A druhou vlnu Dark Tagu upravili tak, ať to nejde, protože se to hrálo jakože profesionálně, tak aby ti hráči nečítovali, tak prostě udělali takové rozhodnutí. A předtím jste čítovat jednoduše mohli tím, že jste prostě rozšrubovali tento blaster pomocí těchto úžasných 500 let starých rezavých šroubů. Takže kdybych k tomu měl pružinu, kdybych si nějakou koupil a možná si nějakou koupím, guys, jestli dostanu 500 odběratelů, tak já si doslova koupím pružinu do tohohle, opravím ten blaster a vylepším výkon tady tohohle blasteru, takže dejte ten odběr, jestli ho ještě nemáte. A na tebe kašku, ty seš k ničemu. Oh shit, tak to mám po jednom blasteru. Každopádně, komu bych tenhle blaster doporučil? Tohleto bych nedoporučil jakýmukoliv dnešnímu nerferovi, což zahrnuje i mě, já jsem dnešní nerfer. Tohleto je spíš pro lidi, co mají rádi starý blastery. Potom pro lidi, co rádi modifikují starý blastery, těch je strašně moc, takže jestli tenhle ten blaster můžete sehnat někde buď z bazaru, nebo ho někdo má, nebo ho dokonce seženete někde na eBay, tak můžete si ho koupit a udělat na něj nějaký upgrade pružiny. A nebo jestli máte prostě rádi sběratelský blastery. Někteří lidi se s nima nehrajou a používají je jenom na výstavku. Takže jestli jste takovejhle člověk, tak by vám tenhle blaster určitě nevadil. Co se týče mě, tak tohleto je můj druhý blaster. Tenhle blaster jsem dostal, takže ano, to, že jsem řekl, že jsem to dostal z bazaru, není pravda. Já jsem to říkal jsem fake informace z nějakého důvodu. Ne, tenhle blaster jsem dostal úplně zadarmo, takže dík random člověku, že jsi mi dal tento blaster, plus ještě tamten. Protože tenhle blaster vlastně, ten mě vlastně úplně představil do nerfu. Předtím jsem sice dostal Jolt, ale to mě zase tolik nebralo. Ale když jsem dostal ruce na tohle, tak prostě wow, teď mám pušku, teď jsem velký voják, ale nemám do toho žádný náboje. Co kdybych si koupil náboje? Sakra, v dráčiku nemají náboje samostatně, tak si musím koupit nějaký levnější blaster. Co si koupím? Mám tu celkem dost blasterů. Počkat. Mám tu blaster. Který si koupím? A to je Messenger. Tak to začalo, to byl můj první blaster, který jsem si koupil. A osobně, co se týče toho, jestli bych to někdy použil, ne.
Nikdy se mnou nepočítejte, že bych tenhle ten blaster v základním stavu použil. Tenhle blaster je k ničemu. Můžu si doslova vzít blaster na jednu šipku a kohokoliv, kdo bude mít tady tohle, tak bych porazil. Protože tenhle blaster na dnešní poměry je hroznej. Děkuji vám za to, že jste se podívali na tuto recenzi. V budoucnosti si možná koupím nový blaster a zvažuju nad tím, že si koupím Split Strike, protože z nějakého důvodu na jistým obchodě pořád prodávají Split Strike, takže možná na něho vyjde taky recenze, protože jak jsem se tak díval, v Česku na ten blaster tolik recenzí není a na tenhle blaster vůbec žádná, takže tohle je vlastně první česká recenze, dobrý. Takže vám opět moc děkuju, dejte sem ten like, jestli jste ho sem ještě nedali, pokud se vám video líbilo, dejte sem dislike, pokud se vám nelíbilo a dejte mi klidně odběr, jestli chcete víc takovýchhle videí. Vydáváme jednou za 6 let zhruba tady tyhle ty recenze, takže si počkejte dalších 6 let a budete mít další recenzi, přesně jako tady tuhle. Takže se s váma loučím, nazdar.